Jo. Tak jo, tohle je náš první tag. A bude o tom moje poprvé. Ne, není to to, co si myslíte. Takže budou to otázky a my máme odpovědět. Takže stále se baví se svou první láskou? No, já už ne. Jaký ne? Nevím, jestli existuje ještě. Jaký byl tvůj první alkoholický nápoj? Pivo. Melounová vodka. Začátek. A v kolika? Ve 13. Já v 5. Jo. Jaká byla tvoje první práce? Nemám ještě práci. Já Ty nevím. jo, v podstatě jo, ty Jo, jo. Jo, asi pracuju, pomáhám rodičům. Právě. Já nepracuju. Kdo ti dneska napsal první zprávu? To nevím, já jsem ještě na Facebooku nebyla. Někdo. Hello. Vítám. Já koukám tam. Jaké bylo tvoje první auto? Bylo plastový, ale fakt nevím jaký. Železný. Aha. Originalita. A šlapala jsem nožičkama. Kdo byl dnes tou první osobou, na kterou si myslela? Já. Koukej se tam. Ano, u ní to No, byl nebude tady vidět. ten. Já to nebudu vidět. Vidíte ho? Jo. Vojta Draha koupil. Jo, a ty se koukej tam. Já myslím, že bych teď dá facku. Kdo byl tvým prvním učitelem? Biggemeister. Lenka Nováčková. Kam jsi poprvé letěla letadlem? Do Vietnamu. Já jsem ještě nikde nebyla. Chudinka. Máme se točíme ve škole, takže. Kdo byl tou první kamarádkou? Bavíte se spolu stále? Byla Kikina a možná se spolu bavíme. Byla to Terka a pořád. Už ne sice tolik, ale jo. U koho si poprvé přespala? Já jsem byla závislá na svou sestru a ona spala u kámošky, takže jsem vlastně spala se svou sestrou. Já spala u té Terky. Jo. Když se nepočítá u babičky. Kdo byl dnes tím prvním člověkem, se kterým jsi mluvila? Táta? Mamka. Na čí svatbě jsi byla poprvé? Já nevím, vůbec nevím. Jsem ještě na žádný nebyla. To zní, jak kdybych vůbec nikde nebyla, jak kdybych seděla furt doma. Nic nedělala. Já jsem byla, ale byli to cizí lidé, jsem nevěděla. První zlomená kost, ještě žádná. Takový nemehla a já ještě neměla zlomenou ani jednu kost. První piercing, no tak mě ještě není 18, no 15, jsem 15. Já taky nemám, ale chci. První zemi zahraničí, kterou si navštívila. Francie. Žádná. Jo. První film, který jsi viděla a pamatuješ si ho? Nepamatuju. To byly pohádky, vůbec nevím. Film. Počkej, až tam neleze, chvilku. Ne, nevím, ale hele, vy jste se jako rozdělili na gangy nebo co? Jak jste si ptal? Co? Kolik stojí lídátko? Nevím, 6 korun, 7. Tak jo, dál. Kačko. Kde jsi byla poprvé po škole? Já jsem ještě nebyla po škole. Ve 4. třídě. Kdo byl tvým prvním spolubydlícím? Tohle otázku si chápu. No. Ještě nikdo. No. Tak, Sejdra. Pokoj. Jo. Tak teda to bylo všechno. A teď bychom chtěli rovnou udělat, co dělá mě mnou. Tak. Takže kolik měříš?
155. 162. Trpaslík. Kolik ti je let? Mně je 13. 14. Kdy se narodila? 26.3.2001. 17. ledna 2001. Jakých trendů se většinou tvoje oblečení drží? No obyčejní, No, legíny, košile, Tučňák. mikina. Tučňáka. No není vidět. Ano, no. Dál. No. Máš nějaké písničky nebo tetování? Já říkám, ne? Ne, ale chci. Existují nějaké potraviny, které nesnášíš? Nesnáším hrách, ne jakože samotný hrách, ale hrachovou kaši a polívku. Nesnáším kopr. Divná. Vtipná. Jaká je tvoje oblíbená momentálně písnička? Já jich mám hodně, takže teď vám určitě neřeknu jaká. Ty znamení, co? Nebo jenom? Malinka napětí, já třeba. Znamení. Třeba. Takhle letu. A tím pádem já už nedám element. Já dám pak to. Ček. Jak je to? Čupa čup. Od mý lásky, ne kecám. Nechci zajít znamení. Tady. Dobrý, to stačí. No to je její. Nebo i moje. Zlatá versus stříbrná. Zlatá. Stříbrná. Jaké jsou tvoje záliby? Malování, poslouchání hudby a asi tak procházky s ní? Tak to řekla za obě. Rtěnka nebo lesk? Ne, Ani jedno. nepoužívám. Zima nebo léto? Léto. Jaro. Ne, podzim. Ne, léto. Máš akné? Ne? Ne. Pokud teda vím. Je ta pleť masná, suchá nebo normální? Tak asi Normální. normální, ne? Máš pihy? Na zadku? Ne, kecám. Ne. Nemám. Velikost bot. 39. Já mám tady do 36, ale mám 37. Já mám 38, tady zase 39. Vlastně já mám Máš 36. špinavý boty. Takže to je pro tento video všechno. A u příštího videa zatím ahoj.